dobrý den. Někteří z vás, rodičů, studentů, ale i kolegů učitelů se mě ptají, že to vlastně jsou ty barevné sítě poznání, se kterými u nás ve škole pracujeme. A já jim vždy s velkým nadšením a radostí představuji to, jak s nimi právě ve škole pracujeme. A možná jsme jedna z mála škol, která s barevnými sítěmi poznání pracuje a přijde mi to velká škoda. A proto bych vám ráda v tomhle krátkém videu představila potenciál barevných sítí poznání a i takovou ukázku toho, jak lze s barevnými sítěmi poznání pracovat. Chtěla bych upozornit, že práce s barevnými sítěmi se vyvíjí, stejně tak jako asi všechno, co ve škole děláme. Reflektujeme to, jakým způsobem se sítěmi pracujeme a na základě reflexe uspůsobujeme další práci. Nicméně teď se způsob, jakým s nimi pracujeme, ustálil a mám dojem, že vyhovuje mě i žákům a proto bych vám ráda stručně tento koncept představila. Barevné sítě poznání mají podtitulek Živoucí učebnice, kterou si každý píše sám. A to každý je myšleno doslova, protože my s barevnými sítěmi pracujeme ve škole, ale myslím si, že práce s nimi by bavila nejednoho dospělého. Takže co si pod tím můžeme představit? Ráda bych vás vyzvala k tomu, abyste se zamysleli nad tím, jak ve škole nyní učíme děti poznávat svět v souvislostech. Jak je učíme rozvíjet jejich kreativitu, jedinečnost a samostatnost. Také jak je učíme objevovat rozmanité příběhy světa a zároveň rozvíjet a utvářet jejich vlastní pohled na svět. Pojďme se zamyslet nad tím, jak ve škole žáky učíme zapojit digitální technologie do výuky tradičních předmětů, jako je český jazyk, matematika, dějepis, zeměpis. Také bych se vás ráda zeptala a vyzvala vás k tomu, abyste se zamysleli nad tím, které aktivity nyní ve škole s žáky děláte. A ty aktivity podporují kreativní myšlení, kritické myšlení, využívají aktivní nebo vyžadují aktivní používání digitálních technologií, které z aktivit podporují práce s informacemi, s daty nebo audiovizuálním materiálem. Které aktivity podporují osvojování si digitální gramotnosti v praxi. Klidně si video teď na chviličku zastavte a moc doporučuji, abyste si na papír sepsali pár poznámek k tomu, co už nyní ve škole s žáky děláte a dalo by se zařadit do těchto kategorií. Barevné sítě poznání můžeme vnímat jako interdisciplinární projektové vyučování. Co to interdisciplinární vlastně znamená? Je to nějaký přístup, který překračuje hranice mezi jednotlivými předměty, jak kdyby je ty hranice tak trošku smazával. Mohou díky tomu žáci zkoumat témata a problémy z různých perspektiv a využívat k tomu rozličných metod. Interdisciplinární přístup spojuje koncepty, teorie a nástroje z více disciplín k tomu, aby vyřešil nějaké problémy, vypracoval projekty, vytvořil nějaké nové poznání anebo porozumění současným problémům. Proč pracovat interdisciplinárně? No proto, že to může zlepšit kritické myšlení a analytické schopnosti studentů. Zvyšuje to motivaci a zapojení studentům převážně tím, že se žáci učí v kontextu, který je pro něj nějak významný a relevantní. Připravuje studenty na práci v moderním, různorodém a dynamickém pracovním prostředí, do kterého rostou a vyvíjejí se.
Interdisciplinární vzdělávání také rozvíjí dovednosti, jako je právě vidět nějaký problém z různých úhlů pohledu. Podporuje to týmovou práci, schopnost se přizpůsobit a také schopnost se neustále učit. Podporuje inovativní a kreativní myšlení prostřednictvím integrování a aplikování různých znalostí a různých úhlů pohledu. Věřím, že už řada z vás nyní interdisciplinárně pracuje, že už propojuje předměty mezi sebou, že už tak trošku smazává hranici mezi jednotlivými předměty. Zkuste se zamyslet nad tím, kde už nyní pracujete interdisciplinárně. Takže my jsme se v této části zaměřili na slovo interdisciplinární a nyní se podíváme na druhou část tohoto sousloví a to je projektové vyučování. Co to vlastně znamená, pokud vyučuji projektově? No jednak je to učení, které je založené na projektech, jak už název sám napovídá. Projekty jsou zde hlavním prostředkem pro učení. Studenti pracují na méně nebo více složitých projektech, které trvají týdny nebo měsíce a které vyvrcholí konkrétním produktem nebo prezentací. Projekty se zaměřují na skutečné problémy nebo výzvy, s nimiž se žáci, lidé, setkávají ve světě mimo školu, což studentům, žákům umožňuje vidět smysl a účel své práce. Studentům, žákům je často umožněno volit si, jaké projekty chtějí provádět. A to jim dává pocit vlastnictví a hluboce je to motivuje k lepšímu zapojení. Místo toho, aby žáci získávali povrchní znalosti mnoha témat, projektové vyučování podporuje hluboké pochopení několika vybraných témat. Studenti se učí, žáci se učí, jak provádět důkladný výzkum, důkladné dotazování, protože jsou to klíčové komponenty právě projektového učení. Zkoumám, dotazuji se, pátrám po něčem. Projektové vyučování opravdu chce od žáků, aby informace, které získávají, podrobovaly nějaké analýze, nějakému kritickému zhodnocení, aby vyhodnotili možné alternativy a provedli některá další rozhodnutí. Většina projektů vyžaduje, anebo je lepší, pokud žáci spolupracují, a to samozřejmě podporuje nějakou týmovou práci a komunikační dovednosti. Reflexe, stejně jako ve vyučování, jako takovém, jak ho známe, má důležité místo, tak v projektech má stejně důležité místo. Pokud studenti mají možnost a prostor hodnotit svůj projekt a jeho průběh, tak jim to pomáhá pro další učení a další rozvoj kompetencí. Projektové vyučování často integruje, a je to přirozenou součástí projektového vyučování, že integruje různé předměty a disciplíny, protože řešení reálných problémů obvykle vyžaduje a chce víceúhlový přístup. A je důležité, aby projekty mohly být veřejně prezentovány, ať už ve třídě, ale velmi žádoucí je, aby byly projekty prezentovány i mimo třídu. Například rodičům nebo jiným odborníkům. Můžeme si i pozvat do třídy nějakého odborníka, kterému budeme prezentovat naše projekty, stejně tak, jako jsme to udělali my. Stejně tak, jako jsem se vás ptala na to, kde ve třídě už pracujete interdisciplinárně,
Ráda bych se vás zeptala a dala vám prostor na to, abyste se zamysleli nad tím, kde už nyní pracujete projektově, ať už plně, anebo jenom z části. Tak zase si klidně tohle video zastavte a zkuste se zamyslet nad tím, kde jako učitelé pracujete, anebo jako studenti jste byli svědky toho, že učitel nebo třída pracovali projektově. A jestli jste si už udělali pár poznámek, tak možná už netrpělivě čekáte, cože jsou to ty barevné sítě poznání, o kterých jsem mluvila úplně na začátku předtím, než jsem popsala interdisciplinární a projektové pojmy. Jak už jsem říkala, podtitulek barevných sítí poznání je učebnice, živoucí učebnice, kterou si píše každý sám. Ráda bych řekla, že barevné sítě poznání stojí na myšlenkách Honzy Kršňáka, který se věnuje digitálním technologiím a osvětě, jak s digitálními technologiemi pracovat, co přinášejí, co nám berou. On měl u nás ve škole několikrát workshop, přednášku a jednou tak mimochodem zmínil právě barevné sítě poznání a mě to velmi zaujalo. A od té doby jsem začala prozkoumávat společně s našimi žáky, jak s barevnými sítěmi poznání pracovat. My u nás ve škole s nimi pracujeme už od 4. ročníku. Barevné sítě poznání jsou celým systémem příběhů, obrazů. Jsou systémem souvislostí, který je dostatečně pevný a všeobjímající, aby byl užitečným pro žáky i jejich učitele. Zároveň ale tento systém vnímám jako velmi flexibilní a otevřený, aby vyhovoval všem potřebám, které mají žáci i učitelé, všem, kdo jsou zapojení do procesu vzdělávání. Tohle je takový teoretický úvod. A teď, jaké jsou konkrétní kroky, když byste s barevnými sítěmi chtěli u vás ve třídě pracovat? Tak vám ukážu, jak s nimi pracuji já, jaký systém se nám teď ustálil. První krok při práci s barevnými sítěmi poznání je chvilka se strojem na nápady. Jedná se o kolečko, které vidíte i na vašich obrazovkách. Zároveň jsem vám ho přinesla ukázat i sem. My jsme si vyrobili takové kolečko, které se takhle otáčí a vidíte, že žáci mohou točit kolečkem, jak potřebují a číst si slova, která k ním přicházejí. Takže prvním krokem je, že žáci si s kolečkem v tichu sednou a takové tichosti a zamyšlení pozorují, která slova jim padnou dohromady. Takže to může být třeba migrace, tanec, nebo Indie, emoce, kovy, animismus. A zkrátka se s tím kolečkem točí a vedu je k tomu, aby vnímali, která slova čtou a která slova k ním nějak víc promlouvají, která je lákají. Protože dalším krokem je si vybrat 3 slova z tohoto stroje na nápady. Takže vyberou si libovolná 3 slova: kyborg, orela, vlci, migrace. Nebo Egypt, oheň, dějiny, hmoty. Vyberou si jakákoliv 3 slova, která je z nějakého důvodu zaujmou a tato 3 slova si napíší na papír. Zhruba do tohoto schématu. A začnou tvořit takzvanou myšlenkovou krajinu. Já jsem vám ukázku jedné myšlenkové krajiny jsem teď promítla. Vidíte, že uprostřed jsou ta 3 slova, která si žákyně vybrala. Jsou to tato 3 slova. A cílem
tohoto kroku je vytvořit takzvanou myšlenkovou krajinu. Co všechno mě napadá při spojení těchto slov. Záměrně vybíráme 3 slova, protože oni vedou k dalším a možná tím hlubším myšlenkovým procesům, než když tam máme slova jenom 2. Čili když byste si třeba vybrali slova Čína, hudba a slunce, tak něco jiného nám evokují slova Čína a slunce a napadnou nás věci vlastně trošku omezeného charakteru. Oproti tomu, když spojíme Čína, hudba a slunce, že najednou tam je Čína, slunce, ale i hudba a slunce. A utváří to o něco rozvitější koncepty, které pak zapisujeme právě do té naší myšlenkové krajiny, kterou tady vidíte. Takže žák, v tomhle případě žákyně začala svoji myšlenkovou krajinu rozpisovat. Tady vidíme hranici papíru A4 a ona zjistila, že jí tento formát nestačí a potřebovala svoji myšlenkovou krajinu rozvinout do mnohem větší šířky. Takže si podlepila ten původní papír dalším větším papírem a vidíte, že svou myšlenkovou krajinu ještě o dost rozšířila. Samozřejmě si jí začalo stávat, že pak jeden pojem začala spojovat s dalšími pojmy a vytvářela takovou síť, takový atlas jejich myšlenek, znalostí a nějakého povědomí o daném tématu. Když má žák pocit, že v tuto chvíli je myšlenková krajina hotová, což je někdy těžké pro žáky, aby si uvědomili, protože je láká a baví rozšiřovat svou myšlenkovou krajinu do opravdu velkých dál. Ale někdy je zkrátka potřeba přestat. Tak ve chvíli, kdy mají pocit, teď mám hotovo, teď už víc nepotřebuji myšlenkovou krajinu rozšiřovat, tak přistupují k dalšímu kroku. Tím dalším krokem jsou velké otázky. Takže žáci zde mají 3 hlavní slova, která si vybrali. Ke každému slovu existuje řada otázek. A oni si vyberou jedno to slovo, respektive jednu otázku na jedno z těchto 3 slov. Takže dejme tomu, že jsme si vybrali 3 slova, jako je třeba cestování, duše a barvy. A teď si do ruky beru takzvané velké otázky, které máme jak v elektronické, tak v tištěné. A pročítám si otázky k těmto 3 slovům a vybírám si, které z nich bude mít takovou otázku, na kterou by mě zajímalo nebo bavilo hledat odpověď. Já jsem už velké otázky otevřela, abyste se mohli jenom podívat, jak ty otázky znějí. Takže pokud třeba si žák vybral jedno ze slov, říkala jsem cestování, ale máme tady cestu. Tak podívejte se, co za otázky tady máme. Takže jedna otázka zní, co přináší cestovní ruch místním obyvatelům a co jim bere? Kdybys mohl mít rok prázdnin na Marsu, co bys tam dělal? Co hnalo Homo sapiens do dalekých krajin? Co by se stalo, kdyby lidé necestovali? Jak ptáci vědí, kam mají letět? Proč musí lidé někdy opustit svůj domov navždy? Proč je na mapách sever nahoře, mohlo by to být i jinak? A jak se stane, že mapa zestárne? Mohou si vybrat otázku ze slova budoucnost, pokud si to slovo vyberou. Jak si představuješ budoucnost? Kdyby někdo přiletěl časem z budoucnosti, co by si o našem světě pomyslel? Dá se budoucnost koupit? Co je po smrti? A ještě se třeba podíváme na slovo bolest. Může duše bolet.
Když tě bolí hlava, bolí tě mysl nebo mozek? Dá se cítit bolest druhého člověka. A ještě třeba můžeme, tady jsem viděla Čínu, tak se můžeme podívat na otázky, velké otázky ke slovu Čína. Proč je velká čínská zeď tak dlouhá? A kdo a proč ji postavil? Má Čína zahraniční kolonii? Patří Tibet, Tchaj-wan a Hongkong Číně? Proč se dnes všechno vyrábí? A tak dále. Těch otázek je tady spoustu. A rozhodně ten seznam není konečný. U některých slov ještě nemáme formulované otázky, ale těch je velmi málo. Nicméně u velké většiny slov máme formulované více než jednu otázku. A ty otázky jsou nastavené tak, aby nebylo tak snadné na ně odpovědět. Aby žák musel tak trošku jít do hloubky sebe a zároveň se nějak zorientovat v kontextu té dané otázky, té dané oblasti, které se ta otázka týká. Takže já si vyberu, jsem pro žáka, vyberu si jednu otázku, která se mi nejvíce líbí, kterou si chci zkrátka vybrát. Někteří žáci přicházejí s tím, že chtějí mít i svou vlastní otázku, což jim samozřejmě umožňuje poté, co oni krátce konzultují. A teď nás čeká vlastně možná nejzajímavější část, i když mám dojem, že všechny ty kroky jsou zajímavé, a to je hledání odpovědí na tuto otázku. No a co k tomu používáme? Takže používáme k tomu chat GPT nebo jakýkoliv jiný generativní AI nástroj. Používáme k tomu samozřejmě Wikipedii, také videa na YouTube. Používáme Google pro vyhledávání odpovědí. Používáme knihy, encyklopedie, příručky, ale hlavně také používáme sebe, svůj pocit, svůj názor, svůj postoj, svůj cit. A ideální je, když tohle všechno nějak skloubíme dohromady. Při hledání odpovědí samozřejmě musíme myslet na to, že ne všechno, co na internetu najdeme, je pravda. Takže je to i fáze, ve které velkou měrou pracujeme se zdroji a s přemýšlením, kritickým ověřováním toho, zda zdroj, ze kterého čerpáme, je relevantní a můžeme mu důvěřovat. A odpovědi na velké otázky žáci poté natáčejí na videu. Používají k tomu či školní kameru, nebo mají své mobilní telefony a to, co natočí, tak pak zpracovávají v tuto chvíli, bych řekla, výhradně v Canvě, ke které máte jako školy přístup k té pro verzi. Takže já jsem tady do téhle prezentace vložila 3 velké otázky, ale ukážu vám jenom jednu, a to zdali může příroda tančit, a to, jak na ní jedna žákyně 5. ročníku odpověděla. Odpovědi na velkou otázku a natáčejí svoji odpověď na video. Když mají natočeno, video mi posílají a my s ním pak pracujeme dál. A ve své vlastní práci se vracejí k myšlenkové krajině a obohacují, pokud cítí, že se při hledání odpovědi na velkou otázku dozvěděli něco, co by nechtěli, aby jim v jejich myšlenkové krajině chybělo. Takže se vrací ke své myšlenkové krajině a obohacují ji. Když mají hotovo, vyberou si 8 na sebe navazujících zastavení. Vy těch zastavení tady vidíte celou řadu, ale jejich úkolem je vybrat pouze 8 z nich. To znamená 8 nějakých slov, které jsou součástí jejich myšlenkové krajiny. A ta slova na sebe musí navazovat. A poté píší příběh. Píší příběh, který obsahuje 8 těchto slov.
To, jaký napíší příběh, je jenom na nich. Jestli zvolí formu poezie, což dělají velmi rádi, nebo prózy, žánr nechávám na nich. Je úplně jedno, co za druh literární formy zvolí. Důležité je, že napíší příběh, který dále publikujeme. Takže já jsem vám tady zase přinesla 3 ukázky, 2 poetické a 1 prozaickou. Takže toto jsou 2 poetické ukázky, které žáci napsali. Jsou to žáci 5. ročníku. A tady jsem vám přinesla ukázat text žákyně 4. ročníku. A žáci mi v této podobě text posílají a já ho s nimi upravuji, aby byl bez gramatických chyb. Takže vidíte, že tady ještě žákyně nějaké gramatické chyby má, je to rozpracovaná verze a já s ním konzultuji tento její text, aby byl gramaticky správně a zároveň, aby i stylisticky byl dobrý, i obsahově čtivý. Takže když mají text hotový, tak text vytiskneme, když je bez chyb a už je takový, jaký oni si představují a projdou mým schvalovacím procesem, recenzním řízením, tak text lepíme do knihy Barevné sítě poznání, který má na svém obalu, vytvořili si to žáci, kolečko na nápady, plus tam jsou někde napsané nějaké otázky a koupili jsme v knihkupectví zkrátka prázdnou knihu, do které žáci své texty lepí, vždycky tam napíší i datum a jméno a ta kniha je v naší knihovně, to znamená, že kdokoliv z rodičů, spolužáků, návštěvníků naší školy si knihu může půjčit a text si přečíst. To znamená, je tady ten důležitý přesah do toho reálného světa, do toho, že nepíší ten text jenom do šuplíku. Stejně tak jako videa na barevné sítě, které jsme si představovali před chvílí, tak vždy na konci pololetí si videa ukazujeme a sdílíme je i na sociálních sítích naší školy pro rodiče, aby se i rodiče podívali na videa, která žáci natočili. Takže ať už je to ten produkt toho videa anebo toho textu, tak oboje jde dál, nezůstává to pouze u žáků. No a samozřejmě důležitá část je reflexe a využívám reflexi 4P. Tady ty otázky můžete pokládat podle výběru, které se vám budou hodit. Já jsem tady čerpala z semináře reflexe ve výuce od paní učitelek Andreje Vedralové a Terezy Krčmářové. Tak, a tím jsem vám představila to, jak s barevnými sítěmi pracuji ve vyučování já. A hodně ráda bych ještě poukázala na to, v jaké roli v tomto přístupu a v této práci stojí učitel a v jaké roli stojí žák. Učitel je zde jednoznačně facilitátorem. Spíš pomáhá žákovi ho nasměrovat, po případě mu ukázat, kde jsou nějaké zdroje a je tam v roli takového konzultanta, mentora, podporovatele. Zatímco role žáka, to je ten, kdo je tam aktivní bádající, aktivní vyšetřovatel. Je to spolupracovník s ostatními žáky a zároveň potřebujeme, aby byl, a barevné sítě ho k tomu velmi intuitivně vedou, aby byl kritický myslitel, aby zvažoval, jaké zdroje a co bude prezentovat dál. Jeho role je také komunikátor a reflektující. Primárním cílem barevných sítí poznání je, aby během učení ti, kteří se učí, nacházeli co nejvíce informačních zdrojů sami, aktivně s nimi pracovali, zhodnocovali jejich relevantnost a smysl
a zapojovali je do příběhů ve tvaru myšlenkových sítí. Jejichž originalita a jedinečnost bude reflektovat charakter a potenciál každého z nich. Já bych vám chtěla poděkovat za pozornost. Chtěla bych zde na závěr říci myšlenku, že v dnešním světě se učíme všichni. Možná, že v každém okamžiku našeho života jsme se vždycky učili a vždycky budeme učit všichni, jenom ne vždycky si to chceme připustit a chceme to dělat. Ale pro mě je důležité, aby jsme žákům připravovali takové učební prostředí, které jim pomáhá připravovat se na svět, ve kterém žijí a do kterého vyrůstají. A mám dojem, že koncept, přístup, který rozvíjíme při práci s barevnými sítěmi poznání, právě tento účel plní. Proto s nimi pracuji velmi ráda a mám dojem, že i žáci velmi rádi natáčejí videa, odpovídají na velké otázky a stvárňují svoji hloubku, nechávají mě nahlédnout do jejich hlubokého přemýšlení a postojů, názorů, které k tomu, co se kolem nich děje, mají. Děkuji vám za pozornost a kdyby vás barevným sítím zajímalo něco víc, tak mi určitě dejte vědět. Moc ráda vám zodpovím jakoukoliv otázku, popřípadě podpořím, kdybyste chtěli s barevnými sítěmi začít i u vás ve škole. Mějte se krásně.